Společně s Vavřincem Hradilkem vás zdravíme z olympijského parku v Pražské Stromovce a teď už je s námi na jevišti další muž Lukáš Trefil, dvojnásobný olympijský medailista ze čtyřkajaku. Zdravím, tady předávám mikrofon Lukáši, ahoj. Taky zdravím, dobrý den všichni. Ahoj Lukáši. Ahoj, máme tady specialistu na divokou vodu, ale já se jako musím zeptat, protože já nechápu. Pepíček dostal je poměrně hmotný, že vždycky, když nastupují ti závodníci, tak ta fyziognomie úplně ční nad všechny ty ostatní a přitom jede na tom double kajaku vepředu. A já jsem si vždycky myslela, že ten těžší sedí vzadu. Jak je to možné? No, tak dokazují, že to není úplně pravidlem. Jako většinou to tak jako bývá, ale zrovna vlastně Venťas, jo, tak ten je poměrně dobrý vzadu a prostě jim to takhle vyhovuje víc. Prostě, jo, zkrátka je vidět, že to není úplně rozhodující to, jak je člověk velký nebo těžký nebo tak. Jo, takže... To se ta příď jako nepotápí? No, taky s tím měli trošku problémy na jiný lodi teda, ale tady tohle ta loď byla trošku z výroby udělaná jakoby jakoby velikostně stejná, ale malinko mu tam nějak jakoby to sezení a tu příčku udělali, nalepili trošku ve výrobě tak, aby se ta síla rozložila nebo ta váha se rozložila trošku jako rovnoměrně, takže to i bylo, myslím vidět v televizi a při tom přenosu, že nemají tu špičku úplně dolů, takže krátka jim to takhle vyhovuje, dneska to dokázali dostatečně. Čili oni, když dostanou tu loď, tak můžou si pak ještě třeba s ohledem na předpověď počasí, vítr a tak posouvat to sezení, nebo je to opravdu tak jako napevno sedačka? No, to je napevno, to kvůli počasí, to už se s tím nehejbá. Jo. To, oni jemu spíš, on je prostě dlouhej, jo, veliký, to každý ho vidí, že jo. Tak mu jakoby ve výrobě to udělali ten rozsah tak, aby se tam vešel a trošku mu to šoupli asi zpátky a i v té zadní díře to šoupli zpátky. A teď nevím, jestli náhodou nekecám, to úplně nevím, jak jim to dělali, ale vím, že jim to nějak upravovali tak, aby jakoby ta jeho váha se šoupla malinko víc na střed té lodi. Jako. A Pepovi na singlu foukalo špatně a dneska jim foukalo líp, jo? No, dneska tak nějak foukalo víceméně v té televizi, já jsem tam nebyl na tom kanále, ale v té televizi vypadalo, že to měli tak nějak všichni stejný, zepředu trošku jako mírnější vítr, takže dneska to bylo, si myslím, jako tak nějak regulérní. Včera to bylo jako vlastně nějaký regulérní, všichni měli stejný vítr, akorát Pepa prostě zkrátka, tam u nás to takhle je, no, on je těžší, prostě větší. A ten vítr ze zadu hold, že nevíc ty lehčí, no, takže to jako, ale nepřišlo mi, že by tam byly, já myslím, že i Pepa říkal, že nebyly zase takový vlny, kdyby byly velký vlny po, tak to už je jako velká nevýhoda pro ně, protože ty lehčí lidi na těch vlnách tak jako je prostě přejedou, ale on to jak to má zatopený, tak ty vlny projíždí a ty vlny brzdějí tu loď, takže to jako by, to by bylo mnohem horší, no, ale takhle to, zkrátka nebylo to ideální pro něj. Ale prostě ten, tak to říkali on, no, ty ostatní hold byli nabitější asi v ten den. No. Lukáši, vy jste společně s Pepou Dostálem seděli v Londýně ve čtyřkajaku, který taky získal medaily. Je Josef spíš týmový hráč anebo singlista? Já jsem pochopila, že on v tom týmu je taková ta jiskřička, která to hecuje všechno. No, tak my jsme spolu jezdili poměrně dlouho v síle sestavě, jo, od toho Londýna až do Ria, jo, to bylo nějakých 5 sezon. A jako měli jsme takhle spolu jakoby hodně nějakých, za těch 5 let jsme měli nějaký, jako jsem tam nějaký třenice, ale vždycky jsme to nějak diplomaticky zvládli, nebylo to vždycky úplně jako hrozný, jo, nebo takhle jako dobře, jak měli jsme občas nějaký dohady, ale to zase jako v takovýmhle týmu lidí, jo, který jezdili jsme spolu na dlouhý soustředění, strávili jsme spolu prostě vždycky půl roku, jako minimálně půl roku, takže ono to by tak bylo, i kdyby jsme byli nejlepší kamarádi všichni, jo, tak by prostě to tady určitě Vávra potvrdí, jaký dlouhý soustředění, jak probíhají občas, ale jako on ten single pro něj znamenal hodně. V nějakých částech té naší spolupráce s tím určitě jako upřednostňoval, si myslím, ale na ten čtyřkajak vždycky se připravil, vždycky jsme na to natrénovali, jezdilo nám to a samozřejmě i on by v jeho zájmu byl, že aby jsme to jezdili, takže vždycky jsme se nějak dohodli. Nebylo to vždycky úplně růžový, ale ani to nebylo úplně jako černý, jo, nebo takhle. Takže nebylo to černý, že byste si třeba
jak se říká hezky česky, dali do držky někdy. Ne, to se nestalo. Ne, to ne, to jsme si nedali do držky a občas jsme se na něčem neschodli, ale jako po hubě jsme si nikdy nešli teda. Musí se třeba nějak, vlastně když Pepa jede na singlu, tak ten zbytek té posádky vyloženě hodně podřizovat tomu jeho závodu předešlýmu, nebo jako nad rámec třeba nějakého komfortu tréninku, nebo jaká je role těch zbytku toho té posádky? No, my jsme vlastně na těch vrcholech té sezóny na mistrovství světa nebo olympiádě v Riu, teda v Londýně, vlastně jsme jeli všichni jenom čtyřkák, tak on měl ten single před čtyřkákem, takže když jsme přijeli na mistrovství světa nebo takhle, tak se vlastně jsme nešli na čtyřkák dřív, než on jako odzávodil, což tak nějak to jakoby v tom nějaký problém jsme neviděli, neměli, jo, to jsme se vždycky nějak domluvili. Vždycky jsme museli naplánovat dopředu x týdnů v té přípravě před tím světem, jako kdy on půjde na ten single, kdy půjdeme na čtyřkách, přesně jsme si museli určit nějaký dny, aby se to nějak nepralo, takže nám z toho vždycky prostě potom vypadly přesně dny, kdy na ten čtyřkách půjdeme. Takže jsme to vždycky museli tak nějak jako naplánovat víc, ale jako by při té samotné jízdě jsme se tomu, že on jede singla, jako by nepřizpůsobili, jsme prostě jeli to, co se na tom štyráku má dělat. No. Tady v olympijském parku je s námi dvojnásobný olympijský medailista ze čtyřkajaku Lukáš Trefil, který jen tak mimochodem, teda jestli jsem to dobře pochopila, se v poslední době zapojil jako asistent trenéra pro jaksi reprezentaci pro sestavování právě mužského čtyřkajaku. Je možné se kvalifikovat na olympiádu v Paříži? Je to možné, abych to malinko upravil. Teď možná si mě spletla s Honzou Štěrbou, ten má tuhle tu funkci. Jo, aha, funkci, pardon. Já, se zapojil, já myslím, že už tady máme funkcionáře, takže z něj něco vyrazím. Já jsem bafuňář teďka na Dukle, já jsem vlastně už ukončil aktivní kariéru letos a vlastně začal jsem pracovat na Dukle, přímo jo, na baráku takzvaně. A tuhle jako práci, co jsi popisoval, udělal Honza Štěrba, jeden z mých parťáků, teda, který už taky ukončil kariéru. Já jsem se zapojil jako spolutrenér žáků dorostenců a juniorů na Spartě Praha v kanoistickém klubu, ale určitě do té Paříže to možný je. Teď tam máme ohromnou spoustu nadějných mladých kluků do 23 let, pořád velmi dobře jezdí Dan Havel. Ten si myslím, že na to určitě má to do toho Londýna dotáhnout, teda do té Paříže. Kuba Špicar jezdí taky skvěle, Radek Šlouf taky, Pepa taky, prostě tam z toho tak nějak, z té sumy těch lidí, se ten čtyřka jak nějak bude v těch dalších třech letech sestavovat a vlastně i letos, bohužel, ten čtyřka k tomu roce 2019 se nepodařilo vyjet, nepodařilo se kvalifikovat, uteklo jim to o kousíček, ale myslím si, že na to mají letos byli vlastně zatím pátý na světovém poháru a na mistrovství Evropy, kde byla konkurence jako víceméně plná, takže kdyby jeli na olympiádu, tak si myslím, že by určitě jeli pro výsledek nějaký dobrý, takže na to určitě mají. No, já doufám, že se to povede, že se na čtyřkách zase zpátky vrátí tam, kde byl teď ty posledních 10 let. A díky tomu odkladu olympijských her v Tokiu, vlastně máme jenom 3 roky do Paříže, tak už máte nějaký náznak, kdy bude probíhat kvalifikace, nebo bude to pořád stejný systém jako doposud? My to máme pořád stejný, rok před olympiádou vlastně se kvalifikuje čtyřka jak jenom ten rok před olympiádou, to znamená mistrovství světa v roce 23, pardon. A teď ani nevím, kde to bude teda se konat, to se přiznám, že nevím, ale my to máme čtyřkák prostě natvrdo jenom ten rok před olympiádou. Pak třeba eventuálně, když se doplňují nějaký místa, tak se třeba někomu dosype, kdo má vyjetý třeba dvě nebo tři místa, tak se někde jakoby doplnějí a ten čtyřkák se z toho dá potom sestavit, ale jakoby za kvalifikace jenom ten rok před olympiádou. Takže ty ostatní kategorie mají potom ještě do výjíždění ten rok olympiády, třeba 1-2 místa, ale ten čtyřkák ne, tam to je všechno rok před. No. My jsme se tady věnovali nepřehlednutelné postavě deblka jako Josefovi Dostálovi a málem jsme zapomněli na Radka Šloufa. Přiznám se, že mě čeká nad ránem rozhovor právě s touhle dvojicí, taky s Adamem Ondrou, ale já o Radkovi Šloufovi vlastně skoro nic nevím. Co mi o něm řekneš? No, Radek je poměrně kamarádský, je z Plzně původem, je ohromně snaživý, strašně moc jako tomu dovede obětovat, opravdu jako si to zaslouží teda to dneska, co se jim povedlo.
jsem přiznám, když jsem to viděl ráno, jak tam byl dojatej a tohle, tak musím přiznat, že jsem nějaký ukápl jako až z toho, protože opravdu jsem mu to přál. A musíš se bát nějakých osobních otázek klidně na ně a takhle, on je poměrně jako reaguje na tyhle věci tak jak se od vodáka od nás očekává. Jo, takže neomdlí prostě, když se zeptám na cokoliv. Nějaké ne, koníčky neomdlí. Třeba lukostřelba, lov, gambling, něco takového. No, ne. No, všechno, no. To projdeš se na co chceš. Já mám teda otázku ještě, pokud zůstaneme v Tokiu, na Lizu Carrington, která je vlastně novozelandská kajakářka, rychlostní. Po třech závodech třetí zlato a bude útočit na čtvrtý. Jak to vidíš, získá to? Protože to by byl docela milník asi v olympijském kanoistice. No to jo, ona má teda tuším dohromady minimálně 6 těch zlatých medailí. Myslím z jedné olympiády. Jo, z jedné olympiády, no. No, to je fenomenální, jo, to nejde jinak říct, to je prostě super talent, myslím si, že to je asi historicky nejlepší takhle žena na kajaku, teda, která asi kdy jezdila, nebo jako taky byly v minulosti jako 8-9 zlatých medailí, měla Němka, ale myslím si, že na to mají, na tom čtyřkajaku si myslím, že nevím, tam jako tomu dlouhodobě ve vodě Němky a Maďarky, ale jako ona s tou formou i na tom deblu, jak to zvládli, jak si myslím, že to bude hrozně zajímavý a myslím si, že medaily si věřím, že bude mít zlato, nevím, tam to bude mít, jako by určitě si myslím nejtěžší z těch disciplín, ale má na to, no, ona je teda jako opravdu fenomenální. Jak se na to natrénuje? Přece jenom ty tréninky, ty plány na ty jednotlivé distance asi jsou trochu jiný, nebo je to prostě, že jede jeden plán a doufá, no, že to vyjde? No, asi jo, já se přiznám, že teda, že nevím, jako já čtyři disciplíny na olympiádě teda nejel, jo, takže se přiznám, že to nebudu představit, ona je opravdu jako úplně jinde, teda, jo, to opravdu si to nedokážu představit, že bych jel ještě v těch podmínkách, které tam jsou, že je tam vedro, vlhko, to je hrozně náročný v tom, jako jednu disciplínu a to čtyři, takže a ještě takhle dobře, jo. Takže zase přiznám, že opravdu určitě jeden plán jako skloubit teda ty posádky, vlastně deblka, křížka a ještě teda na tom singlu, tak to musí být teda ohromně těžký. Oni si myslím, že mají možnost jezdit jako celý rok teda na vodě, což to mu určitě napomáhá. To potvrzuju ze Zélandu. No, takže to tomu určitě jakoby nadbíhá teda, což my tady vlastně nemáme, ale když si teda nevím, jak trénuji, myslím si, že taky netrénuji úplně celý rok, že minimálně měsíc tam určitě mají i v té přípravě bez vody, ale opravdu teda to klobouk dolů jako před ní. No. To říká Lukáš Trefil. Jak už řekl, svoji kariéru závodní ukončil. Vavřinec Hradilek je stále ještě v procesu závodění, ale ani jeden na olympiádě nejste. Je vám to líto? Nebo s jakými pocity sledujete teď to, co se tam děje? No já už jsem to ukončil, takže... No to já vím, ale já bych to ukončila a najednou bych viděla kamarády, jak tam juchají a řekla bych, ty, možná bych ještě... No jako teď jsem to sledoval, si myslím nějak ne to, ale nebo jako neměl jsem nějak, že bych z toho byl nějak jako hrozně špatný. Já si myslím, že jsem jí kariéře toho dokázal dost a že jsem jakoby nějak necítím nějakou, že bych byl nějak neuspokojený s těma výsledkama, ale přiznám se, když jsem před olympiádou, jak vždycky před každou olympiádou to je, tak se dává takový, to je hodina, takový jako taková rekapitulace těch předešlých olympiád, většinou to běží i třeba od Soulu, Atlantu jsem viděl teďko a takhle, tak myslím, že to byla Atlanta, když jsem tam koukal, jak tam Martin Doktor závodil a tohle, tak v jednu chvíli mi bylo trochu líto, že už jako to nezažiju, tu olympiádu jako závodník, ale teď, když jsem se na to díval, tak to bylo opravdu jako fandící divák a kamarád. Teda. Co Vavřinec Hradilek? No tak já se musím přiznat, že samozřejmě člověka to mrzí, že nemůže startovat na olympiádě. Na druhou stranu asi všichni dobře vědí, jak naše nominační kritéria jsou brutální a vlastně být náhradníkem za Jiřu Prskavce tak trošku jako další medaile. A je to samozřejmě, já jsem teda měl to štěstí, že jsem se tam podíval do Ria s brazilskou výpravou, pardon, do Tokia s brazilskou výpravou, teď jsem se vrátil
zažil a můžu ti, Lukáši, říct, že zažil si krásnou olympiádu. Tím nechci říct, že Tokio nebylo krásné, ale opravdu v těch podmínkách, jaký tam jsou, a teď nemluvím o tom vedru, ale o tom, o těch všech opatřeních a omezeních, tak Londýn i Rio jste měli nádherný. No, a věřím, to je hrozná škoda, co za to někdo nemůže úplně, nebo možná, že někdo na to může, ale to je strašná škoda, že protože ta olympiáda mohla být dobrá, si myslím, že v tom Japonsku, že by to bylo možná srovnatelné i s tím Londýnem, by tam bylo určitě plno, a takhle ty Japonci jsou v tomhle tom hodně, hodně takový jako pečlivý. Vlastně tak, takže to by bývalo bylo dobrý, no bohužel tak není, můžeme být rád, že ta olympiáda jako vůbec je, to je určitě strašně dobře, že se to úplně nezrušilo. Ale hold to tak je, no, musí si to každý tak brát. No. Na co se mám zítra ještě v tom rozhovoru zeptat, Radka, to už vím, na co se mám zeptat, Pepička dostal? Poraďte mi. No, jako víceméně taky na co chcete, Pepa si myslím, že taky dovede odpovědět na všechno, ať už jakkoliv, ale do nějakou otázku jako na tělo, jo, kdybych měl vymyslet, tak teď mě úplně nic nenapadám, že to jsou nějak jako na ryby, ale na to on bude rád mluvit o rybách. Se no ne, já jsem pochopila, že on je dost pověrčivý, že když nevidí před závodem plout rybu v kanále, takže má špatný den. Jestli tam kvůli němu nevypouštějí nějakou umělou žraločinu. ne, to nevím, no, to možná, no, můžu se ho zeptat klidně tady na tohle sto, no, Pepa občas. Občas některé věci malinko přehrává, ale to je takové jako v rámci show, nějaký showman, tak to jako tak nějak. Je to tak, říká dvojnásobný olympijský medailista ze čtyřka jako Lukáš Trefil. Tak Lukáši, děkuju, že jste tady s námi byl, posadil, spoustu věcí nám objasnil a přeju, ať se daří na Dukle. Jo, díky moc. Olympijské hry v Tokiu na Radiožurnálu.